Dobré ráno, já vás vítám u dalšího videa. Dnešní video bude teda, jak jde z názvu vidět, co jsem dnes jedla. A teďka momentálně je neděle, my jsme na procházce a potom, jak přijdeme, tak si uděláme snídaní. Už nějakou dobu jsme doma. Mám hrozně suchý rty, teďka furt, na podzim. A já mám teda už strašný hlad a už je docela dost hodin, takže to bude spíš takový brunch než snídaně. Ale dneska si uděláme špaldový wafle. Na wafle teda potřebujeme mlíko, kypřící prášek, vajíčko, skořici a špaldovou mouku. Do mísy si přidáme 40 gramů špaldové mouky, asi lžičku skořice, půl lžičky kypřícího prášku, trochu mléka a vaječný žloutek. Bílky si vyšleháme do tuhého sněhu. Poté si vyšleháme směs. A nakonec jsem se rozhodla přidat odměrku proteinu. Teď to všechno smícháme dohromady i se sněhem. Dokud nemá těsto přesně takovouhle konzistenci. No a pak už se to je nalije do vaflovače. Tak, takhle jsou už upečený ty wafle. A teďka už se to jenom dozdobím tím, co tady nějak mám. Dám si tam určitě javorový syrup, oříškový máslo. Potom tady mám nakládané brusinky, tak možná ty si tam dám. Kakaový boby a ricotu. Nevypadá to teda moc vábně, nebudu lhát, ještě jsem si tam přidala trošku mražených borůvek. Mám tady teda kafe, zelený džus, vodu a jdu se najíst. Jak tam leží? Vyvalené. Tak jsem tady teďka jenom tak jako odpočívala, dávala jsem něco na Instagram, jestli mě ještě nesledujete na Instagramu, tak vás moc prosím, abyste mě tam sledovali. Dávám tam i dost často update, když vycházejí videa a taky nějaký příspěvky a tak dál. Takže já budu strašně ráda, když mě tam budete sledovat, Instagram vám napíšu tady dolů. Zjistila jsem, že mě chybí nějaký ingredience na to vaření dnešní, takže budu potřebovat zajít asi do Alberta nebo někam do obchodu, abych dokoupila, co mě chybí. Takže já se vezmu sebou. Konečně bych teda měla mít všechno a za chvilku teda už půjdu dělat oběd. Ale předtím si ještě musím naložit maso na večeři. Mám tady kuřecí prsa. Dál tady mám tady to gyros koření. Tohle konkrétně je teda z Lidlu, když tam byl řecký týden. Ale myslím si, že gyros koření se dá koupit úplně normálně v jakýmkoliv jiném obchodě. Takže gyros koření, řecký jogurt a stroužek česneku. Všechny ty ingredience jsem smíchala dohromady. A dám to teďka na 3 hodinky odpočinout do lednice. Nejlepší by to bylo přes noc, ale to teďka nejde, takže to dáme jenom na ty 3 hodiny a i tak by to mělo být dobrý. Maso už máme teda naložený. No a teďka můžeme jít na ten oběd. Na TikToku a na Instagramu teďka koluje takový video, který je úplně extrémně známý a je z toho obrovský boom.
A je to prostě recept losos s rýží, je v tom sriracha, nějaká majonéza, sojovka, avokádo. Vlastně se to tak jako zavine do řasy. A je to takový jako otevřený sushi, bych tak jako řekla. Mně to prostě už nedalo a já jsem si řekla, že ten recept prostě musím zkusit. A mám tady teda nachystanou rýži a lososa. Rýži jsem si klasicky ohřála v mikrovlnce a lososa tady mám předpečenýho. A jdeme to teda nějak dát dohromady. Takhle už to mám teda hotový, jdu to ochutnat. Mám to tady smíchaný, mám k tomu i to avokádo, mám tady i kimchi. A dokonce jsem k tomu i sehnala takový ty malý nory řasy v tom malým pytlíčku, jak to má i ta slečna, která vytvořila ten recept. A jdu to s váma ochutnat. Zjistila jsem jednu špatnou věc a to je ta, že nemám hůlky. Takže já to asi zkusím nabrat nějak rukama. Já nechápu, jak se to mohlo stát, normálně tady hůlky mám, ale teďka je prostě nemám. Ona to tam vždycky dala jakože tu směs a kousek avokáda. Takže takhle. OK, tak to je fakt super. Já jsem si ty nori řasy ještě vzala nějaký ochucený z wasabi. Takže je to takový dost ostrý. Tyjo, to mě fakt chutná. Možná, že si to budu dělávat, ale ne, to totiž je dost rychlý. Mega dobrý to je. Jakože fakt. Jsem úplně překvapena. Jako samotný bez té nori řasy je to fakt moc dobrý jídlo. Takže jestli budete mít možnost, tak to určitě vyzkoušejte. Tak už je chvilku po obědě, já tady teďka půjdu dělat něco na počítači a vzala jsem si tady takovej dezertík, nějaký dvě makronky a jsem zvědavá právě jak chutnají. Tadle je pistáciová a tadle je karamelová. Máme tady v pozadí puštěnýho Harryho Pottera a dávám si trochu popcornu. Jo, ty brýle nepotřebuju teďka. Takže, jak kde vidět, už je večer, že je čas na večeři a já tady mám ze včerejška ještě udělaný v misce řecký salát. S tím, že přítel si dneska chce dát večeři taky se mnou, takže ho chci trošku jako ještě vylepšit a chci mu dodat ještě víc zeleniny. A vlastně to maso, který jsem nakládala, tak bude k tomu. Takže na večeři bude takový řecký salát s kuřecím gyro s masem. A ještě tady mám k tomu i takový ty klasický řecký pálivý papričky, které jsou nakládaný v takovým kyselým nálevu. Takže si teďka rozpálím troubu a dodělám teda ten salát a dám tam víc té zeleniny a tak nějak všeho asi tam přidám. Tady mám na pečícím papíru už nachystaný to maso, na který jsem si teda ještě dala tady ten olivový olej a teď to dám do trouby. Kamarádka Zuzka mě teďka naučila pít červený víno a od té doby nemám vůbec chuť na žádný jiný pití než na červený víno. Takže ti děkuju, Zuzi. Malá sklenička takhle před neděli ještě nikoho nezabila. Tak já jsem tady v koupelně a jdu se s váma rozloučit pro tohle video. Už jsem úplně KO, takže se jenom odlíčíme a jdeme spát. Já bych vám tím chtěla hrozně moc poděkovat, že se na tyhle ty videa díváte.
I co jsem se tak jako dívala obecně, tak to, co jsem dnes jedla video, který jsem vydala předtím, mělo dost velký úspěch, z čehož mám teda obrovskou radost, protože mě to fakt baví. Takže za to vám moc děkuju. Chtěla bych vás ještě i poprosit, jestli byste mi teda nedali odběr, like, budu ráda i za komentář, jakákoliv zpětná vazba mě potěší samozřejmě. A budu se na vás těšit příště u dalšího videa. Tak se mějte hezky. Pa, pa.